Krásný den, startuje první červnový expres Hradce Králové. Dnes vás vezmu třeba na nábřeží umělců. A to rozhodně není vše. Hradečtí dobrovolní hasiči převzali dva nové zásahové automobily. Speciálně upravené dodávky umožní nejen rychlejší zásah, ale také přepravu více osob na místo. Nejen uhasit požáry, ale také pomoci při povodních a odstraňování popadaných stromů. To vše je práce dobrovolných hasičů, kterou jim teď usnadní vozy v Malšovicích a v Březhradu. Ta specifikace je vlastně na výjezdy technického typu, takže kácení stromů, polomy, likvidace obtížného hmyzu, anebo jako podpůrná činnost pro cisternovou stříkačku, která už může být na místě a doveze vlastně hasiče dalších pořadí. Za oba automobily zaplatilo město téměř 2 miliony korun. Jsme rádi, že dobrovolní hasiči nepůsobí pouze v našem městě, ale z docela nedávné doby je jistě veřejnosti známo, že pomáhali na Chrudimsku, pomáhali na Citavsku, zajeli dokonce na Moravu posílit dobrovolné hasiče tam v případě nějakých živelních pohrom. Uvědomujeme si, že dobrovolní hasiči dělají pro město a nejenom pro město, ale i pro široké okolí velmi záslužnou práci. Do dobrovolných hasičů město investuje pravidelně. Loni kompletně zrekonstruovalo jejich zázemí v Plotištích nad Labem. Opravy vyšly na 6,5 milionu korun. Muzeum východních Čech v Hradci Králové zahájilo výstavu sezóny Rudolf II. Umění pro císaře. Nabízí mistrovské práce dvorních umělců slavného Habsburka. Sledujete odhalování nejvýznamnějšího obrazu výstavy Portrétu císaře. Umělecká díla, která byla kdysi součástí rudolfinských sbírek, se donedávna prodávala na světových aukcích. Soukromí sběratele se ale zasloužili o jejich návrat do země původu. Rudolf tam má svůj oblíbený klobouk, to znamená, že tím je to jaksi poličtěno a řekla bych, že je to pro něj mnohem typičtější, než kdyby tam byla nějaká helma, kterou on určitě teda nepoužíval. Zdaleka nebyl takový podivín, jak my si to pořád představujeme. On to byl člověk neuvěřitelně vzdělaný. Takovéto výstavy jsme obvykle svědky vídat spíše v Praze. My jsme chtěli ukázat, že i třeba Královéhradecké muzeum může uspořádat takovouhle výstavu. Od prvního nápadu k uskutečnění výstavy utekly 2 roky. Když se tady rozhlédnete, tak to vypadá, jako když doma si pověsíte jenom obraz a je to 10 minut skobička a je to neuvěřitelně náročné. Spousta věcí není vůbec vidět. Má to velmi, bych to řekl, přísná kritéria na vlhkost, teplotu, na osvětlení. Součástí výstavy, kterou můžete navštívit do 7. listopadu, je také alchymistická dílna anebo malý kabinet kuriozit. Tam uvidíte třeba lepky exotických zvířat. Lenka Hindráková, Televize V1. Den dětí odstartoval Hradecké nábřeží umělců. Program plný aktivit pro děti i dospělé můžete navštívit až do konce týdne. Svoboda, naděje a láska, to je motto letošního nábřeží umělců v Hradci Králové. A na co všechno se tady tento týden můžete přijít podívat, na co se můžete těšit? Pozvánka určitě bude na to, aby jsme se potkali. Potkali jsme se venku a společně u toho tvořili. A ta tvorba může vypadat různě. Takže ať už to bude tvorba výtvarná, nebo hudební, taneční, tak je to o tom potkávání se a společně stráveném čase. My tady děláme s dětma, že děláme buď koláže, anebo děláme placky a zatím mě to hrozně jako baví, je to hrozně fajn, jsem ráda, že jsem venku, konečně mezi lidma. Je tady živo, je tady spousta křiku, všude se něco tvoří a je to skvělý. Kreslila jsem kníčku a květinu a slíží na ní. Líbí se mě tady a kreslím želu a baví mě to. Dílny, tanec, divadlo, workshopy. Na to všechno se ještě do konce týdne můžete těšit. Ujít si nenechte ani spanilou jízdu na koloběžkách nebo žonglování. A pohledem na nábřeží umělců už se s vámi loučím. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.